Tak dobrý den, diváci Extrify.cz. My se vám hlásíme zase z Extrify Gymu, kde právě skončil Extrify Training Day. Milane, jak si dělí, bylo hromada lidí, opravdu skvělá atmosféra, co na to říkáš? Tak co na to říkám, bylo to prostě super, došlo spousta lidí, lidi, kteří prostě jsou nadšení tady do tohle sportu, zajímá nás, teda zajímá jich, co jakože my jak děláme, jak cvičíme, všechno, padaly dobré dotazy, všechno, takže jako já jsem spokojený, i co se týče jako cvičení tady, tak prostě fakt perfektní atmosféra dneska a lidi, co to bylo, to jsem ještě neviděl na Extrify Day, bylo snad 200 lidí nebo kolik, fakt hrozně. No, mám z toho radost, taky musím říct, moc jsem si to užil, akorát už mi nejde moc mluvit, trošku tady žbleptám, doufáme, že to nějak zvládnete, doufám, že nám to odpustíte. Ta poradna, kterou jsme měli doteďka, se zabývala hlavně dotazy, které se množily na starém webu Extrify.cz, jak jste asi zaregistrovali Extrify.cz, tak už je to tady, web Extrify.cz. Je teďka v novém hávu, ale zároveň to nese bohužel tu skutečnost, že všechny ty dotazy zmizely. Proto vlastně se budeme věnovat tobě a tvý osobě a zároveň věcem, co ty užíváš. Jo. Milane, jaký v tuhle chvíli, jenom se tě zeptám v krátkosti, jaký jsou plány, jaký jsi teďka fázi, co se teďka chystáš nebo kde se nacházíš? Tak moje plány jsou na příští rok závody, nejspíš na podzim, dřív to asi nestihnu, jelikož chci přestoupit do vyšší váhové kategorie, což je do 100 kilo a tam potřebuji mít prostě aspoň kolem 96-7 kilo závodních, jinak se nebudu chystat do takové kategorie a v jaké jsem teď fázi, tak jsem v objemové fázi a mám nějakých 102 kilo a nemyslím si, že by to bylo v nějaké zprasené jako formě nebo tak, že si myslím, že je to na objem relativně kvalitní. Já, pokud na to koukáte na YouTube, tak se podívejte na Extrify.cz, tam připojím zrovna aktuální fotky Milanovi, který jsme nafotili dneska. Jo, takže to není nic, žádná fotomontáž v půl roku starých fotek, takže tam se můžete přesvědčit o jeho aktuální formě. Tak, a čemu bych se chtěl teďka věnovat? Já jsem si vybral vlastně tvůj sponsoring za tento měsíc. Možná by to lidi zajímalo, ty si vždycky naobjednáš, co potřebuješ, pak mi přijde takovýhle výpis, skromnej, skromný výpis Milana Obořila a ty si vlastně objednáš to, co ty chceš, je to tak? Takže se ti zeptám na nějaký pár produktů, vlastně proč to užíváš, kvůli čemu jsi to objednal a vlastně proč zrovna tohle. Takže Hero 3000 gramů, takže Hero, proč tady máš Hero? Tak já ještě dodám, že tu objednávku nedělám každý měsíc, ale že si vezmu větší jakože množství zboží a to až mi dojde třeba po 2-3 měsících, tak teprve dělám znova zase velkou objednávku, abych neobjednával jednou za týden nebo za měsíc. Jinak Hero proč si beru, protože je to suplement, o kterém už jsem několikrát říkal, jak na Facebooku, na různých mých seminářích nebo prostě tady na poradně minule. Je to produkt, který je takový all-in, který tady víceméně chybí, a že člověk nemusí řešit, že třeba nemá teď u sebe BCAčka nebo něco. Je prostě všechno v jednom, prostě se týče aminokyselin, prostě proteinů, je tam vlastně micelár, je tam hydro, prostě víceméně všechno, co by mělo být po tréninku, v tom je a prostě to se mi líbí, že když já si většinou to Hero nechávám v kufru v autě, bohužel mi to jedno Hero ukradli s tou oktávkou, co jsem měl, takže jsem si musel hned vzít druhé a když jedu někam pryč do fitka, tak abych netahal všechny ty pixle sebou, které normálně ve svém fitku mám odložené, tak právě vždycky využiju toho, že mám Hero, jakože jednu pixlu a mám v tom všechno, co potřebuju. To Hero navyšovalo cenu, ty oktávky, ale... No Milane, tak trošku odbočíme, co teďka, čím teďka jezdíš? Teďkom jezdím Feldou. Ne, takovou, jezdím Chevroletem. Koupil jsem si nové auto, Chevroleta Cruze, benzínu. Já si myslím, že řekneš Chevrolet Corvetta. On to byl Cruze, on to byl Cruze. No tak ono, do té Corvety by se ty doplňky dávaly těžko asi, blbějc, no. Dobře, máme tady Super Hydro 80. Proč Hydro 80?
Tak ono, já z těch proteinů víceméně nejvíc používám hydro, jestli to týče ráno snídaně, nebo pak mám jeden takový den, kdy necvičím, co mi poradil Tomáš Bureš, co s tím mám dělat. Možná je to taková tajná věc, kterou nesmím zatím zveřejňovat, že je to taková jeho tajná finta, takže to používám ten den nejvíc, to hydro, a toho dám asi pětkrát za ten den s určitým množstvím jídla a takhle, a je to docela zajímavé, zatím to dělá docela věci. A vzal jsem si ho z toho důvodu, že je to víceméně už aminokyselina, že už to má nejvyšší stupeň před natrávení, takže je to víceméně hned v krevním oběhu a jde to rovnou do svalů. Myslím si, že teď jsi vykoledoval to, že vykoledoval zprávy do Messengeru na Facebooku, a co to jako vlastně je, ta tajná věc, takže se obrnit trošku. A když je to tajemství, jak je to tajemství, ho? No? Jako, nedá se nic dělat. Můžu jít za Tomášem, se zeptat pro tajemství. Přesně tak, můžete za Tomášem vyslat tam nějakou korunu a on nám to řekne. Tak jako mě, ukaždé. Tak. No a teďka poslouchejte zadarmo ty netajemné věci. Tak, takže je tady Inox a zároveň Actinox. To mě docela zajímá, vlastně ta kombinace obojího. Tak ten Enox jsem si vzal z toho důvodu, že jsem ho dřív hrozně používal a bylo to jedno z Enoče, které mi asi nejvíce jako takhle šlapalo. A tak jsem si ho vzal, že už jsem ho dlouho neměl. Ale jinak, co jako kombinuju, tak Actinox používám právě i v ty dny, co tento hydro, a jakože nejvíc, tam prostě za ten den šoupnu nějakých 12 odměrek minimálně. Jakože jinak si Actinox dávám vždycky každé ráno před snídaní, abych vlastně rozšířil vlastně to krevní řečiště a šlo mi prostě ty živiny do těch svalů, jak mají, a udržoval celý den vlastně ten průtok takový větší, aby se to všechno zabudovávalo. A pak tam mám ještě Helnox určitě, ten si vidím. A ten Helnox právě si dávám v ten den, co cvičím, tak s tím Actinoxem jakože do potréninkového shakeu a tréninkového shakeu. Ale ten Enox jsem si vzal z toho důvodu, že když nemám ten den s Actinoxem, tak si právě dám jakože třeba na chuť Enox nebo to. Ale jakože co se týče třeba napumpování, co můžu říct o Enox a Helnox, tak Helnox mi přijde už takový moc silný, že mám problém po něm zaspat. Což u Enoxu jakože mě přijde ta pumpa taková pro mě akorát, že zvládnu celý trénink, ale zvládnu i zaspat potom. Takže z toho důvodu jsem si i ten Enox jako vzal. Bezvaný, máš je poměrně dost gela, jako gelatin. Máš nějaké problémy, nebo bolí tě něco? Nebo to máš pro babičku před Vánocema? Gela, já jsem si naposledy, když se můžeš pát do objednávek, tak gelu jsem si vzal snad naposledy minulý rok. Já si vždycky věznu tak 6-7 balení najednou a prostě užívám to pořád jako celoročně v tom doporučeném množství, co tam je, že nemám jako nějak problémy s kloubama, ale tak zrovna teď se tady trefila objednávka, když jsem si vzal, myslím, 5 pixlí nebo kolik, 6. No, mě víceméně ta pixla vydrží tak na měsíc, takže prostě tak, jak je tam to doporučené dávkování, dávám 3 ráno, 3 večer a prostě každý den. Dobře, já tě nebudu trápit, jsou tady ještě BCAčka a takovéhle věci, o čem se bavíme v podstatě neustále. Jo. Tebe čeká zítra nějaký battle, nebo jak bych to řekl, se Strongmanskej. Je to taková tajemná taky, zase další tajemství, ale bude to velmi brzo na YouTube. Můžeš to přiblížit? Můžeš nebo nalákat, co to vlastně bude? Tak ono, bude to vlastně 12.12., což od dneška je za týden a nevím, kde vyjde tady tahle poradna v pátek. No takže to bude, jakoby se na to můžete zítra potom sledovat, jak to dopadlo. Vlastně se ani nedozvíte, jak to dopadlo, že to se dozvíte až 20.12., jak to dopadlo, kdy vyjde oficiálně video. Ale bude to vlastně něco, co tady u nás v Česku ještě není. Je to hodně ve světě, v Německu to točí, kdy vlastně strongmeni versus kulturisti mezi sebou prostě v různých disciplínách zápasí, kdo zvládne víc za určitého časového limitu a jakoby opakování s nějakou stejnou váhou. Je to takové zajímavé, myslím si, že to bude pro diváky hrozně zajímavé a sám se toho docela bojím, i když předtím jsem si to bral jako srandu, že to bude pohoda, tak jsem si to jenom vyzkoušel na jednom tréninku tak zlehka, jako projet ty 4 disciplíny, co tam budou, které zatím nesmím prozradit. A není to vůbec žádná sranda, myslím si, že jako si tam šáhnu fakt na dno, jakože za tu dobu, co tam je, i ty váhy, co tam jsou, nejsou jen tak jako lehké váhy, takže to bude zajímavé. No chvíli se to vyvíjelo, jak tohle mexická telenovela, jak jsme to tady vyprávili,
Ale dobře, takže já si myslím, že jenom popřejmě štěstí. Já samozřejmě za tu obec těch kulturistů budu fandit ty kulturistice a doufám, že nám neuděláš ostudu, jakoby, jo. Teď myslím jako ty komunitě kulturistický, jo. A já ti poděkuju za tu poradnu. Budeme se těšit na ten tvůj mini battle, co tě čeká, a výsledky uvidíte velmi brzo na stránkách. Tak jo, mějte se, sledujte Facebook Extrifit a můj Facebook a budete vědět všechno hned. Díky.